I letos jsme si pro zajímavé tipy na vánoční dárky zajeli do Třebíče za panem magistrem Bočkem. Pane magistře, řekněte mi hned na úvod, co jste si pro nás tentokrát připravil? Tentokrát jsem si připravil pro vás dárky, které mají společný jmenovatel outdoor. Zde máme například outdoorovou lampičku, která vyniká úžasným světelným tokem až 180 lumenů. Tato lampička je dobíjecí, vydrží svítit na plný výkon až 5 hodin, na nejnižší intenzitu až 90 hodin. Možnosti uchycení jsou velice široké. Karabinka, která je součástí balení, na zavěšení, ku příkladu ve stanu, a další možnost uchycení je na magnet. Další svítilnou je čelová svítilna HL300, která je dobíjecí. Zde vidíte lionový akumulátor, který lze opět nabíjet mikro USB nabíječkou. Svítilna má až úžasných 300 lumenů. Na přední části se nachází difuzor pro bodový a rozptýlený svit, bezpečnostní červené světlo, ku příkladu pro jezdce na kole nebo kohokoliv, kdo se pohybuje v provozu. Uchycení je velice bohaté, které potěší zejména profesionály. Lze dokoupit i držáky, které jsou přilepeny obou stranou lepicí páskou. Vytvořit takové korytko. Na to korytko lze přidělat přední i zadní svítilnu. Nemusíme se bát, že svítilna sjede z hlavy tam, kde to člověk nejméně čeká. Dále jsem si pro vás připravil sportovní Full HD kameru celokovovou, která je vodotěsná do 30 metrů, dobíjecí baterie, na microSD kartu až 32 GB. Kamera může být uchycena jak na řiditkách pro cyklisty, motoristy, tak na helmách, i na výstroji, končetinách a podobně. Ovládá se pouze tímto jediným tlačítkem, po zmáčknutí změní barvu a zavibruje. Tato kamera je oblíbená u profesionálních filmařů, především pro široký úhel kamery až 170 stupňů, což nebývá velice běžné, a úžasně ostrý obraz. A poslední produkt, který jsem si pro vás připravil, je velice oblíbená věc. Říká se tomu selfie tyčka. Má stativový závit, lze na ní umístit ku příkladu kameru nebo klasický fotoaparát. Musí mít i svěrku na mobilní telefon. K této selfie tyčce patří také tento Bluetooth dálkový ovladač. Výhodou tohoto typu selfie tyčky jsou rychloupínáky. Zde vidíte drážky proti nechtěnému přetočení, je vyrobená z nerezových komponent a lze ji použít i pro potápění. Pane magistře, já vám i letos děkuji za velmi zajímavé tipy. No a co vy diváci, už máte vybráno? Celtec, to jsou skvělé dárky pod vánoční stromeček pro milovníky outdooru. Originální a vysoce výkonná svítilna, jedinečná čelovka, Full HD kamera pro outdoorové aktivity nebo nerezová selfie tyč hodná i pro potápění. Celtec, dárky, které potěší.